Zpěvák a skladatel David Dale zaspívá 3. listopadu v Plzni se Severočeskou filharmonií Teplice svůj další koncert v tomto roce. A jeho exkluzivním hostem bude tentokrát operní pěvkyně Andrea Tegl-Kalivodová. Křídla ptáků mít, vím, co chtěl bych snít. Přijďte si poslechnout Davidovy písně naživo od 19 hodin do krásného prostředí Park hotelu Plzeň. Vstupenky již v předprodeji.